Tak, HAV už se dal do zastřešování tady tyhle ty zadní strany. Nachystal mi tady ještě nějaký klacky, takže už to tam začnu valit taky. Zatím to teda vypadá takhle. Tak, my to máme tak nějak hotový. Teď už se to jenom bude zakrývat tím mechem. Ale to uděláme až odpoledne, takže teďka si jdeme udělat jídlo a konečně si dáme oběd. Tak, teď si vařím těstoviny a k ním si dám gulášek. Bude to paráda. To je načančaný. Tak dobrou, no. Tak, teď jsme po obědě, dali jsme si chviličku takovou pohodu a teď vyrážíme na ten mech, je ho tady docela dost, tak snad to bude stačit.
Takže zadní stěna vypadá zatím takhle. Je tam ještě pár děr, ale to se dodělá. A Hav už začíná dělat tenhle ten bok. Takže tak za hodinku ani ne, by to mělo být hotový. A vypadá to parádně. Tak, chatrč máme hotovou. A protože je tma, tak vám ji ukážeme i zítra. Jo. A nestihli jsme to, protože mi doteď vytáčel klíště. A nechtějte vědět odkaď. Tak, my už jsme připraveni zalehnout. Byl jsem teďka trošku vyděšený z toho, jak jsme semka lezli, tak se tady dost prášilo, ale už to sedlo, je to všechno v pohodě. Prostě jak je sucho, tak ten mech a to všechno je hrozně vyschlej a je to prostě masakr. Takže tak, ale co mě překvapilo, tak je tady strašně moc místa, ono to zvenku nejde moc vidět, nebo zdá se to malý, ale je tady obrovský plac, takže já vám teďka jenom tak ukážu, protože opravdu je to velký. Obrovský. Tak jak jste mohli vidět, tak je to docela prostorný, ale zítra vám to ukážeme potom celý komplet, až bude světlo. Dneska jsme fakt nestíhali. Takže pro dnešek to bude všechno a uvidíme se ráno. Dobrou noc. Čau. Tak, máme tady ráno, teď se nasnídáme, vylezem a trošku vám to teda ukážeme.
mohli vidět, jak to kolem dokola vypadá. Je to celý pokrytý jenom mechem, není to vodotěsný, je to prostě spíš takový závětří. Dejme tomu, kdyby bylo nějaký mrholení, tak by to třeba sneslo. Ale vodotěsný to není. Každopádně mě se to líbí a určitě si taky něco takového postavte. Ještě taková informace, co se týče těchto triček, tak plánuju takový e-shop s těma věcma, ale až to všechno bude rozjetý, bude to v provozu, až to bude prostě k prodeji, tak o tom budu informovat jak na YouTube, tak na Facebooku. Často mi píšete, kdy to bude, jak to bude, co a já, kolik to bude stát. Sám ještě pořádně nevím, takže až to všechno bude, tak budete informovaní. Tak, tohle je pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám bude líbit, děkuju vám za odběry, už je vás tam víc než 16 000, což je úplně krásný, takže díky moc a uvidíme se u dalšího videa, mějte se a choďte do lesa, ahoj. Čau.